Tohleto na první pohled plastové prkénko je elektronický bidet, což vlastně vypadá jako obyčejné plastové prkénko s ovládacím panílkem, ale plní funkce bidetu a má to i mnoho funkcí navíc. A splňuje nám samozřejmě také funkci toaletního prkénka. Keramický bidet vás v podstatě po vykonání potřeby jenom umyje a musíte kvůli němu rozkopat celou koupelnu a když se stěhujete, zůstává na svém místě. Když toto je elektronický bidet, který vás nejenom teda po vykonání potřeby umyje, má to masážní programy, suší, má vyhřívané prkínko a hlavně je vlastně mobilní, takže když potom změníte místo působiště, odmontujete, zabalíte a stěhujete se i s ním jinam. Je to obrovská úspora místa v koupelně, v panelových domech, v menších bytech, i samozřejmě v luxusních vilách, kde vlastně koupelna není tak velká, ale člověk by chtěl mít bidet a nemá ho kam dát. Bidet myje po vykonání velké potřeby, obsahuje dámské mytí neboli bidet, klizmatické mytí, což je režim při mírné zácpě, masážní preventivní program, sloužící jako prevence proti hemoroidům, pulzní mytí a dětský bezpečnostní režim. To znamená, že dítě může používat tento bidet, ovšem maminky se nemusí bát, že by nějak nastříkali v koupelně, protože senzor je umístěn v sedátku. Každý tento program se může ukončit v sušení teplým vzduchem. Bidet má nosnost až 160 kg, takže i ty baculatější osoby můžou používat bidet bez problémů. Spotřeba energie u toho prkínka je asi 1670 W, což se dá přirovnat k běžné žehličce. Má nejenom vyhřívanou vodu, ale má také vyhřívané prkínko a je možnost nastavení si polohy trysky přesně pro toho uživatele. Všechno ve 3 možnostech, ve 3 variantách teploty, což je velice příjemné třeba pro chalupáře nebo pro lidi, kteří mají v domě v chladných chodbách toaletu, takže vlastně ocenějí tu teplou vodu a to teplý prkínko. Součástí toho prkínka je i veškeré vybavení, které je určeno k montáži s podrobným návodem a instalace trvá asi 20 minut. Potřebujete jenom elektrickou zásuvku a příkon vody. To prkínko se nebere vodu z rezervoáru, ale přímo z přívodu vody. Prkínko je omyvatelné ze všech stran. Dá se vysunout, odmontovat od mísy, takže i dole se to dá vyčistit a v podstatě, když má někdo extrémně tvrdou vodu, tak stačí jednou za půl roku, za rok na pár vteřin podržet tlačítko wash, jako mytí a vyměnit tu trysku, která vykonává všechny masážní funkce, vyčistit kartáčkem. Ale údržba je nulová. Ze své lékařské praxe mohu potvrdit, že pravidelné užívání bidetu se speciálními funkcemi výrazně snižuje výskyt gynekologických zánětů, zejména zevního genitálu. Pacientky často přicházejí i s problémy hemoroidů, kde pravidelné používání bidetu se speciálními funkcemi a jeho masážní složkou výrazně snižuje výskyt této problematiky. Vřele všem tento výrobek doporučuji.